se na start. Zleva Nesládek, Martinec, Brodský, Kratochvíl, Blahovič. Tak první dva jezdci v Petrmelcích. Tak jeden po startu byl Kratochvíl, může to tam Brodský. Takže vidíme, co to finále prohrávne. Igor a v závěsu za ním Tomáš Brodský. První, druhý Tomáš Brodský, třetí Karel Kratochvíl, tady Pavel Skláci, Peťan Sládek, Nova Igor Vlahovič, právě uplynulo 2 minuty jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 2, 3, 5, 4. Ty se více nakopávají, mají s tím problémy. Teď nám tam pochyboval trošku Igor, hned ho dotáhl Tom Brodský, takže závod se trošku zdramatizoval, navíc se tam dotahují Karel Kratochvíl, takže to vypadá, že na poslední minutu a půl se nám jezdci sjedou dohromady. Chyboval Karel Kratochvíl na stejném místě. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Teď to tam Tom Brodský má Igora zkouší. Poslední minuta. Pěkně pustil oba dva jezdce. Dokonce. Mezitím nám trochu chyboval Karel Kratochvíl. Takže první dva mu odjeli. Minuta jízdy. Průběžné tak to má poslední minutu na to, aby... 1, 2, 3. S tím něco udělal, tak uvidíme. No ale vypadá to pro Toma Brodského špatně, protože udělal docela velkou chybu. A Igor okamžitě získal skoro 20 metrů náskok.
Navíc teď chyboval po druhé, takže myslím si, že 15 vteřin před koncem jízdy už je rozhodnuto. Poslední kolo. Poslední kolo. Konec jízdy. 3. Konec jízdy. Takže 1. Igor. Konec jízdy. 4. Konec jízdy. 2. Konec jízdy. Všichni konec. Konečné pořadí této jízdy je následující. 1, 2, 3, 5.